Vážení rodiče, milé kolegyně, kolegové, studenti, dovolte, abych dnes krátce vystoupila, a to u příležitosti Dne učitelů, který připadá na čtvrtek 28. března a současně i vzhledem k blížícím se třídním schůzkám, které budou ve středu 27. března. Třídní schůzky letos proběhly na podzim v prezenční formě, v současnosti chystáme online schůzky a protože jsme hovořili o tom, že spolupráce mezi školou a rodinou a žáky je velice důležitá pro edukační činnost našich studentů, na příští školní rok uvažujeme ještě o tom, že budou i konzultační odpoledne, abyste vy, rodiče, zákonní zástupci, měli příležitost navštívit naši školu, pohovořit nejen s třídními učiteli, ale i s učiteli, kteří vyučují jednotlivé předměty. Celý školní rok, nejen tento, ale i další, se snažíme vybavit školu novými přístroji, technologiemi, zkrátka školu modernizujeme. V současnosti vznikly nové sociální zařízení, domov mládeže byl celý modernizován, na kopečku vznikají prostory, kde budou probíhat sportovní masáže. Chtěla bych vás velice zdvořile poprosit o to, abyste doma se svými ratolestmi mluvili o tom, že odbornost je jedna stránka edukačního procesu, ale to, že chodí do prostor, které jsou velice příjemné, naplňují člověka příjemnou atmosférou, tak proto musíme i my, i vaše děti něco dělat. Bylo by fajn, kdybyste pohovořili o tom, že není nutné ničit tyto nově vzniklé záchody, chodby, učebny, laboratoře, ale že by měly děti k tomu přistupovat tak, aby to mohlo sloužit ještě dalším dětem, nechci říkat generacím, ale určitě dalším žákům, kteří budou naši školu navštěvovat. Na příští školní rok, na rok 2024-2025, chystá naše škola velké oslavy k 85. výročí vzniku školy. S tímto rokem bude spojeno mnoho aktivit. V září začnou aktivity, které budou individuálně zacílené na elektroenergetiku, ale také strojírenství. Budou pokračovat různé soutěže, které vyvrcholí vlastně na konci listopadu Dnem otevřených dveří. V lednu pro vás chystáme vánoční, novoroční koncert, nejen pro zaměstnance školy, ale také pro spřátelené firmy, ale i pro vás, pro rodiče, kteří vlastně každodenně s naší školou spolupracujete. V červnu bychom chtěli vlastně za rok, v roce 2025, zakončit ten další školní rok setkáním absolventů školy. Nicméně v tomto červnu, v roce 2024, se připravme na to, že budeme končit o týden dřív. 21. června rozdáme všem vysvědčení, protože potom následuje v jižních Čechách olympiáda dětí a mládeže a naše škola je jedním z centrem, kde budou probíhat a budou ubytovaní sportovci, u nás konkrétně házenkáři. Vážení rodiče, milí kolegové, žáci, chtěla bych vás požádat o to, aby spolupráce mezi vámi, námi probíhala aktivně, intenzivně, protože všem nám jde o to, abychom se mohli učit v pěkné škole, abychom mohli říct, že naši absolventi jsou úspěšní a že mohou pokračovat buď v dalším studiu, popřípadě, aby se uplatnili ve firmách. Děkuji vám a přeju vám všem krásné, slunné Velikonoce.